1-0 pro Duklu. Petr Slanina, Petr Bříza. Stav 1-0 pro vojáky trvá. Luděk Čajka, Pavol Švárny. Jedna nula produktu Jihlava. Igor Lipa, Petr Bříza. Jedna. Válek, Pavol Švárny. Jedna. A ovšem první série v dresu východoslovenských železáren Košice. Jaroslav Spodniak. Čerstvý otec syna. Nerozhodnuto 1-1 po první sérii. Opět musí kapitáni určit po troch střelcoch na jedné i na druhé straně a pokračuje se dále. Takže vlastně jako by úplně odhrál. Michal Pivoňka proti Pavlovi Švárnovi. A byl Švárny úspěšný. Do brány přichází jeho super náprotivok Petr Bříza. A kto bude strelcom domácí? Mojmír Božík. Skúsený obránca. Urobila svoje. Stále je to 1-1. Na trestné střílení. Libor Dolana proti Pavlovi Švárnemu. Režisér v jednom názve hokej dokáže připravit takéto dramatické chvíle. Svitek kontra Bříza.
Zbytek proměňá. Zbytek dává gól, ale radost Košičanů je předčasná. Kresné strieľania by mali ešte pokračovať jednou sériou podľa pravidiel pre kresné strieľania. Košice vedú v tejto chvíli 2-1, ale po jednom kresnom strieľaní by v druhej sérii mali absolvovať ešte oba celky. Takže ten